Dobré ráno, tak už vás zdravím zase ještě ze San Diego. Tady mám Evu. Jdeme se najíst. Konečně, a jdeme se najíst. Máme hrozný hlad, Natálka. A těšíme se na dnešek. A už máme snídaní a hrozný hlad. Jsi dala side salad, protože žiju zdravě. A Natálka si dala extra bacon, protože je to Natálka. A já jsem nenáročná. Takže máme California omelet. Já taky nejsem náročná. Je, není Natálka. Já mám jenom chutě, prostě svoje vystřívený. A když můžu, tak si bacon dám, no. Já mám taky bacon. A co budeme dělat potom? Budeme na kampus, do školy a proč se mi tam nechce. A to my bychom tam šli rádi, víš? No. Ty blaho, to je teda melon. No. Já mám taky tady. Tak teďka se najíme, pak se půjdeme podívat do školy a vezmeme vás sebou, samozřejmě. A podívejte se všichni na Evy blog, dám vám odkaz dolů. Tak už jsme na kampusu, Eva jde do školy a my taky. Hi. These are my friends from home. Hi, nice I'm Lucy. Hi. Claire. Nice to meet you. Natalie. She's the same major as me. Tak se uvidíme to. Jo, tady to můžete projít. Dolů, takhle kolem, všude. Tak jo. Tak my se jdeme ještě podívat tady. Tady jsou takhle třídy. Už jsme se zamilovali tady do té školy. Já jsem tady už úplně... Budeme muset zjistit úplně všechny způsoby, jak je možný se sem dostat, aby jsme tady mohli studovat. Jestli máte nějaký tipy, tak nám rozhodně napište. Nebo dotace. Jsme fakt nadšené. Hlavně prostě jako tady je hrozně moc lidí, všichni samozřejmě mladí, prostě lidi do té školy. Každý má, to jsme právě říkali, že to je super, jak oni mají prostě major, já nevím, management a minor prostě už dostala herectví nebo tanec prostě. A to u nás prostě nikde nejde. To se mi hrozně líbí. Tak jdeme k rybníčku. Teďka se jdeme podívat okolo. Eva má hodinu, ale říkala, že to je tak na půl hodiny, protože tohle je jejich první týden, včera začala vlastně. Takže jenom řeknu, co bude potřebovat a tak. Pak se s náma ještě projde a pak má teda zase školu, takže pak se nějak půjdeme podívat asi sami do města. No a tak. Toť plán. Krásný prostě tady žít. Já totiž už nikdy nechci zpátky do Prahy. Já chci jít do Prahy jenom navštívit rodinku, kamarády a pak zpátky sem. A nebo bych chtěla... Já vím, že je to smutný, ale prostě... Máme i tati. Omlouvám se, Praha je krásná, ale Kalifornie je hezčí. Tady je rybníček. To je rybníček. Tady je prej jakože chill out zone. Rybníček, můžeme si sednout. Že jsme hrozně předspaný, snědli jsme celou omeletu. To je super. Chceme na trávu, anebo na tadyhle to? Co myslíš? Tady jsou lavičky. Jdem na lavičku a tak můžeme na trávu. Rybičky? Zlatý rybky? Mohla by nám splnit tři přání. To jo, třeba kdyby surovat. Kdyby byly stejný, tím bychom si dali další přání. Jo, jo, tady bychom se chodili učit. Pokud bychom se neučili u bazénu. Ne, zase se mi zavírá kamerka. Pardon. A tady bychom se seděli a učili se. Tady vála mi sebe. Spám... Ne. Končím. Spám, mama. See you soon. Máš palmu z hlavy, počkej. Mám palmu z hlavy? Jo.
Je to srandovní. Tak se jdeme přihlásit do nějakého spolku, ne? Já bych šla. To jdeš někam na výlet? A takhle to je pno? Tady tohleto je údajně největší Starbucks v celé Kalifornii. A my už pijeme Starbucks, takže jsme si ho koupili jinde, aby jsme tady nemuseli čekat frontu. A jdeme si tady jenom sednout. Naplánovat si naše odpoledne. Jo, no, docela fronta. Dobré rozhodnutí. To je tady místo? Nikdo se najde. A jedeme metrem. Pryč, woohoo! To je výhled. Tak teďka jsme vystoupili z metra, který vypadá spíš jak vláček. A nebo možná spíš to byl vláček vlastně. A jsme v části, která se jmenuje Little Italy. Tak se tady jdeme projít. Nejsem si moc jistá, na kterou stranu máme jít. Projít na hlavní ulici. Co myslíte, která je hlavní? I don't know. Where should we go? Should we ask someone? Probably. Paní na zastávce nám poradila, že máme jít nahoru a doleva, že tady jsou všechny obchůdky, takže jdeme. A tadyhle jsou všechny italské obchůdky. A doufám, že tady bude něco jiného než jenom jídlo. Protože já jsem teda ještě docela předspaná ze snídaněm. Já ještě potom z toho Starbucksu. A chci si dneska koupit nějaký tričko, abych měla nějaký jiný než tohle. To je fronta, to bude asi nebude. Burgery. No, nevadilo by. To je krás. To je hrozně vtipný, hádejte, kde zase jsme. Zase mi tíká oko. My jsme zase v papírnictví, jako já to fakt nechápu. Já si myslím, že my ani nepotřebujeme oblečení, my prostě všechny naše peníze utratíme za kraviny. A za jídlo. Teda jako ne kraviny, samozřejmě, to jsou strašně důležité věci. Ale jako podívejte se. Tohle je strašně vtipný. Krásný, dneska je tady strašný vedro. My jsme zvyklí na to, že v Huntington Beach zase takový vedro není, protože tam furt fouká od oceánu. A tady jako taky jsme, sice jako San Diego je sice u oceánu taky. Ale větší město, větší vnitru zemí. Opět je úplně splavený. A podívejte se, jak je to nádhera. A tam jdeme, tak to vám ještě ukážu zblízka, zblíž. Letadílko. Tak Balboa Island, teda jo, Balboa Island Park, nic moc. Jsme se jenom tak prošli, čekali jsme, že si tady budeme moc sednout, dát si sváčů a nic. A teď musíme vymyslet, jak se dostaneme tam. To teda nevím. Už jsme došli do downtown. A teďka sem tak procházíme, snažíme se najít nejlepší cukrárnu s nejlepší čokoládovou zmrzlinou na světě. Nebo nevím. Na světě. Podívejte. Velký baráky.
Musíme vypadat jak úplně exoti. Poprvé v životě odcházím z Urban Outfitters Bex knížky. Vlastně ale taky. Zase jsem si ji vyhlídla aspoň, takže příště si ji třeba koupím. A už jsme našli i zmrzku. Doufám, že to je ona, ale myslím si, že jo. Říkala Eva, že mají nejlepší zmrzku čokoládovou. Tak se jdeme tady. Thank you. Menus are on the left. Chocolate bars are buy four, get one free. Okay? Oh, thank you. Čokoládová zmrzka. A tady ještě mini mléčná čokoládka. Jsem zvědavá, co si dala na tálko. Tak jako jsi si vybrala. Vyhlášenou chocolate a cookies and cream. Chocolate je moc dobrá. Promiň, chtěla jsi si? Ne. Je moc dobrá? Mě to si začala říkat. Tě přerušila. Nic důležitýho. Jenom, že už se na to těším. Dali nám 4 lidičky. Asi je to porce pro 4 lidi tomu. Na to, ale jsem se nevěděla. Tady máme San Diego Convention Center, což je obrovská budova, rozklená. Ještě nevíme, k čemu úplně slouží. Ale třeba to zjistíme. Očividně všichni chodí běhat schody. Všichni sportovci. Tak se taky přidáme, ne? Můžeš běhat. Co? Já jdu. Na to. Dám stolčí. Pak budeme mít krásné nohy, když to 20krát vyběhneme nahoru. Běžím. Já taky. Stačilo. Běžíš. Já můžu jít takhle. Můžeš skákat po jedné noze. Jo, jako doma. Možná stačí, když to vyjdem 20krát. Tam má nějaký fešák. Jo, teď mi tady proběhne. Ty jo. Teď za náma běží hodně běžců. Běžím. O, ten to bere, ten. A další. A další. Jenom my. Tady narušujeme chod. A už jsem zadejchaná. Tyjo, a tady ještě se klikuje nahoře. Vítejte v Kalifornii. Tady se všichni zajímají o to, jak vypadají. A všichni ale tady chodí běhat. Ale všichni, co běhají, jako nevidím moc vybanej. To právě teď se to uvědomili až později. Tohle to je hubená, paní. Jo, tohle to je. Tak ta už tady běhá to. To je takový spíš kongresový. Já si myslím, no, že tady se budou pořádat nějaký akce. My si děláme totiž tam je takový tour. Tak tady to je určitě tohle. Určitě tohle. Zase se tam klikuje. Tak kliky můžeš dělat, ne? Stej, dělat. Toto křupa. Natálka vám udělá cvičící video. Takže to prostě
Ještě pokračuj, tamhle než bude výhled, tak musíš cvičit, aby si zabavila čtenáře. Tak se ti jenom koukají na zadek. Ne, to se nedělá. Teď se koukají, když jsem to řekla. Nekoukejte se. Nekoukejte se. Po 10. hodině můžete. Ty kráso, pardon, tyjo. Podívejte se. Podívejte se, to je krásné. Tak to stojí za to ten výšláb, docela. Tak tady bych chodila, byla do schodu i já. Akorát když bys chodila do schodu, tak tohle nevidíš. Naše je tamhle ta jachta. Tu je ten ostrov. To mi připomíná Valencii. Ne, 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 to je San Diego. San Diego. Dlouhé písečné pláže. Je, a tamhle můžeme jít. Úplně jako pláž San Diego. A podívejte se tamhle na ten most obrovský. To je nějaká dálnice nebo něco. Zajímavé. Pojď, se tam celý den. Víte to? Oni nevědí kde. No tam. Oni slyšeli jenom, bych si koupila knížku a četla si tam. To vypadám chytře. Jakou knížku? To nevím. Učebnici literatury? Ano, ano, samozřejmě. Přístav. Oni to přežijou, oni se zeptají na Asku. Že? Že? A já spadnu do vody. Ti narušuju vlog, já myslela, že budeš něco říkat. Já jsem právě chtěla, že tady to řekneme spolu. Takže jsme kde? Takže jsme Seaport Village. Nebo nějak jinak se to jmenuje? Seaport Village a tady letí holub. A měli jsme čokoládovou zmrzlinu a jsme strašně hyperaktivní. A nic se nám do toho dali. Podívejte se dvakrát, to vidíte. Oni to vidí dvakrát? Jo, vidí. Ne, vy to vidíte to, jednou, ale... Ale my to vidíme, já to vidím dvakrát. Víte, my jsme asi nějaký čokoládovat. Veselý, veselý. Máme moc cukru, my jsme totiž dlouho neměli normální jídlo. Jenom to jo, no, my se stravujeme na čokoládě. Chocolate covered anything. Co si dáme k večeři? Chocolate covered pretzels. No ale proč jsme tady? Proč? Ne, abyste nás museli poslouchat, ale abyste se podívali po okolí. Tady pan vstal, už nás nemohl poslouchat. Já to úplně stejně. Natáčeš stejný video. Ať bude, máme stejný video. To bude vypadat jako... Že se opičíš, protože je. Se opičíš. Ano. Proč se opičíš? Ani bude vypadat moje kvalita iPhoneu, střední kamery a versus tvoje Canon, nevím co. Canon Legdia Mini X. Legdia, zní Lexia. Mám jsem praštila Natálku do hlavy. A mě chtěla praštit. Já jsem ji chtěla. Chtěla jsem, ale nepovedlo se. Hele, až to video nahraje, tak budete vědět, že další nenahraje, protože mě Natálka praští. Udusím chocolate covered pretzels. Vanilla ice cream sandwich. Popcorn palštář. Jo, a zase sešitky, jdem tam. Tady někde určitě bude, že to nesmíš natáčet ani fotit. Tohle je dobrý. Weekly plan. Shopping list. Yay, beer! Yay, dance! Yay, today! Chcete to přečíst celý? Yay! Yay!
naše noční procházka stále pokračuje. Koupila jsem si dělat. Koupila? Nekoupila? Ne, jsem se ani vzpomněla. A teďka už čekáme na Niku, která pro nás přijede, protože měli jít s klukama spear fishing, nevím, jak se to řekne česky. A nakonec asi ani nešli, jenom se tam šli podívat, prostě tak, jak to bývá, když se vždycky na něčem domluví, pak se čeká a pak se to nestihne. Ale vyzvednou nás tady, protože to bylo nedaleko. Nedaleko, or far away. Já mám mrkev mezi zubama. I don't have a way. A pojedeme domů. Domů. Poprvé chci říct, že se mi nechce domů. Sestříhám videa. Možná si vybělím zuby. A nebo možná taky půjdu rovnou spát. Já chci povídat. Kdo ví? Like you should hide and then up and down again. I'm from my yeah, me too. You should be faster. I still see you. Okay, not now. Hey. I thought there were stairs there, dude. You're so funny. I got a theater. You're so funny. Oh my gosh. Oh my gosh. I am so funny. Oh yeah, we're glad we have you. Oh, I'm super, super duper funny. I'm super stoked and super funny. Mm-hmm. He's smart. Something else. Go for a swim. Wow. Okay. Tell me something. Funny, you know. Yeah. Are you funny too? I'm not funny. Preston's not funny. No. Are you funny? I don't do funny, sorry. Okay, Nika's funny. Thank you. Oh my god, Nika, you're so funny. Oh my god. Nika's funny. Guys, Nika. Whoa. Whoa, I'm a dumb. So much fun. So crazy. Let's go. Ryan's funny. And burgers. And burgers. Jump, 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 jump. Like a couple hundred. Burger, onion rings. That is so good. I don't even like onions. I can't put my whole mouth over this. How do you like it? Oh, no. Tak, my už jsme doma. Čau, tam, čau se. A jdeme spát, protože zítra budeme brzo vstávat. Jdeme pozorovat vony. A asi si vás vemám sebou. Dvakrát. Ale už jsme unavený, takže už jdeme spát. Burgery byly hrozně dobrý. Já jsem strašně přejedená. Ale bylo to výborný. A už to se tady hraje. Kenny nám hraje. Ne, vám. Nám. Vám, nám, komu. Jo, tak tady čau. Dobrou. Dobrou.